vážení obyvatelé České a Slovenské republiky. My jsme Anonymous. Zítra, 26. ledna v 18 hodin dojde k útoku na stránky Ochranného svazu autorského, který tiše souhlasí s dohodou ACTA. Tato dohoda se snaží omezit svobodu slova a neutralitu internetu. OSA také už dlouhé roky terorizuje Českou republiku svými autorskými poplatky za každé prodané médium, takzvané výpalné. V podstatě jde o organizaci, která je podobná slovenské SOZA. Ta se před 7 měsíci proslavila pokusem zpoplatnit videa vkládané z jiných stránek, hlavně YouTube a Vimeo. Anonymous si nemyslí, že takové přiživování na autorech je morálně akceptovatelné. Naším cílem je upozornit na nemorálnost těchto organizací a vyvolat diskuzi ohledně jejich činnosti. Vyzýváme vás, abyste se připojili k propagaci a šíření této myšlenky všude, kde to jen jde. Na internetu i v reálném životě, mezi přátele i nepřátele. Podpořit ji můžete i zapojením se do demonstračního útoku. My jsme Anonymous. Jsme legie. Neodpouštíme. Nezapomínáme. Očekávejte nás.